Dneska tady budu mluvit zejména o zkušenosti v Seattlu, kde jsem absolvoval stáž 4měsíční, kde jsem pracoval s lidmi bez domova, zejména s mladými lidmi bez domova, kteří 40% z nich bylo queer, a mě tady ta problematika vlastně dlouhodobě zajímá, protože queer lidé bez domova tvoří minoritu v rámci té minority lidí bez domova. A ta organizace, která je tady napsaná, to logo Peace for the Streets by the Kids for the Streets, je radikální organizace v Seattlu, kterou založili sami lidé bez domova a vlastně funguje už od roku 1996. A je to organizace, kde teda dochází k empowermentu, kde přesně vlastně ten model, který se tam děje, souvisí s naším tématem. Je to budování komunity, kdy mladí lidé budují sami vlastní komunitu, která má silné sebepodpůrné aspekty. A vlastně já jsem tam dělal takový výzkum, kdy jsem dělal hloubkové rozhovory s 10 lidmi, kteří se identifikují jako queer. To znamená, že to byli trans lidé, lesby, gayové a queer, anebo genderqueer lidé, kteří se identifikují jako třeba non-binary. To znamená, že neidentifikují svoje pohlaví ani jako muž, ani jako žena. Ten výzkum probíhal tak, že kromě těch rozhovorů, které jsem s těmi lidmi dělal, tak jsem jim rozdal fotoaparáty, kde vlastně oni fotili ten svůj svět. A ty fotky vám tady dneska ukážeme, aby jsme mohli potom navodit jakoby vlastně atmosféru o tom, jak může vypadat svět mladých lidí bez domova, kteří se identifikují jako queer. Já se jmenuji Lenka Vrbová, taky pracuji v organizaci Jako doma a vlastně do toho workshopu právě přináším tu perspektivu ženského bezdomovectví, protože Jako doma je organizace, která nefunguje úplně jako klasická sociální služba, ale právě taky na nějaký komunitní bázi. A my bychom se vlastně i v rámci tady toho workshopu rádi podívali na to, jakým způsobem právě třeba queer lidé a ženy bez domova, co mají vlastně společného, na základě třeba čeho jsou jakoby exkludovaní, zneviditelňovaní, a vyvodili z toho nějaké třeba možnosti, jaká je vhodná jakoby spolupráce s nimi. Takže další část bude navození té atmosféry, kterou jsem slíbil. Je to teda atmosféra toho Seattlu letního a lidí, kteří sami fotili ty fotografie. Budou tady dvě části. Toto jsou fotky, které fotili sami, si jenom poskočím, sami lidé bez domova. Jak se to posouvá? Já pojedu docela rychle, možná zkoušejte si jenom prožít tu atmosféru. Nemusíme se k těm fotkám ani vracet, nebo kdybyste měli nějaký dotaz, tak se klidně ptejte, já dovysvětlím ten kontext té fotky, ale její funkce je vlastně navodit nějakou atmosféru.
Tady tu fotku jenom vysvětlím, je to interiér autobusu, protože spousta těch lidí cestuje po Spojených státech. Interiér squatu. A tohle jsou fotky, jenom pár, z centra PSKS, o kterém už byla řeč. Je to radikální centrum pomoci lidem bezdomova, mladým lidem. A to, co tady vlastně zachycuju, to fotím já, tyhle fotky, tak vlastně je to jejich artwork, jejich umění a plakáty, které oni vyrobili a které věší na zdi a které mají poměrně dost silné sdělení. Možná zamyslete se nad tím, co nám chtějí říct. Lidé si mohou zvolit, jakým způsobem budou oslovováni, jestli on, ona nebo oni. Vlastně lidé, kteří se neidentifikují ani jako žena, ani jako muž, většinou používají oslovení oni. They, them. Ten plakát je vlastně umístěn v tom centru k tomu, aby vyzýval lidi, kteří tam přichází, aby byli genderově citliví, aby vlastně pochopili, proč tato slova jsou používána. Jestli vidíte, dole je napsáno, pokud se spletete, není to žádná hrůza, prostě se opravte a zkuste to znovu. In memoriam, tohle jsou fotky, které vlastně ti lidé sbírají na vzpomínku lidí, kteří zemřeli, takže taky opravdu velký komunitní přesah. Další pro mladé lidi důležitá sdělení. A ta fotka vlevo, to je vlastně fotka zakladatelů PSKS. Byla to skupina mladých lidí, kteří byli v podstatě pankáči a žili na ulici a to centrum založili. No a to je poslední ze zdí, která zaujala moji pozornost. Tak jo, když jste se tak hezky usadili, tak my bychom vás rádi rozdělili do skupin a dali si trošku interaktivní část. Jsou tady 3 označené místa, kde jsou 3 otázky. Rádi jsme, abyste se zamysleli nad 3 otázkama. Co jsou ty spolupřiče u queer lidí bezdomova, který vedou k tomu bezdomovectví? Druhá otázka je, jaká je vlastně funkce té komunity pro queer lidi bezdomova. A třetí je, jaký specifický potřeby mají právě queer lidi bezdomova. Rádi jsme to udělali tak. Jsou tam barevné papírky, fixy, když jsme nás rozdělili do 3 skupin a po skupinách si vždycky protočíte na všech těch 3 stanovištích. Prostě, co vás napadá, můžete v té skupině diskutovat, ale můžete si i jako sami si tam prostě něco nalepit, co vás tam napadne.